Jo, lidi, připojujeme se na náš svět a v dnešním díle postavíme garáž. V mém domě, ale zatím se to nějak blbě načítá. Můžete vidět, už tady mám až 4%. Za chvilku mi to nedělo načít. Co když tohle je můj dům slova? Ta bazen možná neukazoval můj bazen, ale ten mám ukážu. Je za chvíli. Tak, pojď stovka, nice. Já teďka tam budu nějaké baje, nějaké ty velké baje, třeba baje. No pojď. No ten internet, jo. Ne přes minutku a připojená nice a jsme tam a já si myslím, že byš jo, pešli. Takže jsme tady někdy neobloze a tam máme dům. No já vím, to se je divná. Laguje se trošku, laguje, ale studně. No, laguje se to hodně. Já jsem klikl dvakrát. Ty vole, to se laguje. Co to je? Nemusíme nějak dolů. No. Jo, nice, konečně jsem se dostal dolů. Jo, to ten Minecraft nějak nereagoval. Jo. Počkáte, už tady mám. Normálně rozstavěnou tu garáž. Jo, aha. No, lidi. Takže. Musím si vzít ten blok, z čeho to mám, což je vzít člověk. Kameno. Tak. A jak to takhle musíme udělat? No dobře. Tak. Jo. Tak. Jo. Počkat. No, tady se myslím nechodí, takže bum bum. Nice. Teď by měly projet auta, takže co to takhle udělat? V nějakých dalších videích tam dám nějaké čestky. Tak. Já nemám žádné mody. Ale dívejte se, proč stavím teda garáž. Jo, lidi. Ne, že si myslím, že to je vůzíček. Ale já můžu... Jo, lidi, já to budu řídit loďkou, jo. Takže loďka může být na souši. No, pečic. Jo, tak. Bum, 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 bum. Bum. Jo. Šlo tam nějak ty. Vezeš, jo. Tak. Bum. Bum, bum. Ne, takhle jsem nechtěl. Tak, bum. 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 Nice. Jinak můžete vědět, co jsem dával na Instagram. Tommy Tuhy, tak tam jsem dával, že dělám na dovolené, jo. Že dělám s tím na dovolené.
Zase tady ty kole, jo, o těch kolejích. Jak jsem byl malý, tak jsem tady ten svět hrál a pomendoval jsem ho metro. Protože jsem se díval na YouTube a tam to bylo tak super, ty metro. Tak jsem se prostě díval, vlastně. Jo, chodím, musím se přiznat, to bylo před dvouma rokama. Co jsem měl počkat, co jsem měl. Teďka mám 8. Tak, jsem... No, asi 6. Ale nevím, jestli ještě 5. Endoman, počkat, ne, to je endočeská, aha. Tak. Nice. Už jsme skoro u konce. Nice. A podlahu. Ježiši, no. Musíme si... Ne, nějaký, jo. Tohle jsem přesně hledal. Tohle jsem hledal, což je, jo, znáte tady tohle, určitě jo. Já musím takhle, vždycky se takhle páka. Dá jsem na to. A rozsvítí tady tu celou místnost. Ale tam je dáme i vedle tady sem. Nice, tak a teďka dáme nějakou sem, což bude jít do další místnosti. Tak, pak, jo, nice. A co tady? Ty vogo, to ono je bouska. No. Tady dáme si nějaké ty dveře, ale já bych dal třeba nějaké, nějaké třeba takové ty dveře. No, a ještě si dáme nějaký ten beton, na tu krásnou podlahu. A dokáže by se ho docela takový hnědý. Takže dáme si ho hnědý. Jo. Ten šedý. Jo, tady jsem s tím počítal. Jo, to bylo asi před natáčením. Jsem takhle si myslel, že udělám dobrý chodník. No a dneska mě napadlo. A dneska jsem zjistil, že neměl jsem to dělat až tady, protože ty půjste být garáž. Tak, mám celý blok, si tam necháme. Tak a prostě děláme tady ten bločuček. Nice. Boom. Konečně aspoň něco stavím, vždycky jsem ukázal něco, že? A ne, že jsem něco stavěl. Jako v dnešním díle. Jo, lidi, neptejte se mi, protože je to hnědá, už jsem to řekl. Pro garáž, ale já vím, že existují nábarva pro garáž, ale prostě, že jo, musím tam dát hnědou, že jo. Počkat, ono. Ono může padat přes, no tak to je blbý. Zelena přestala pešet. A počkej. Zelena... Počka, to je dobrý. Jenže je to páčku. Tady jsou... Počkej. A ne. Nějak nevyřešil. No. Nějak, nice. A otevřeme si ty dveře. Jdeme. A jdeme
hezky do našich dům. To znáte, že a je to tady. Jež. Takže někdy vidíte můj sek. Juhuhuhu. Nice. Já tady takže uvidíme, jestli jsou tady celá mobové. Tady v garáž. Doufám, že ne. Nice, nejsou. No. Ech, tohle bylo všecko. Ale bohužel. Musím to všechno tady zničit. Na, lalalala. Lalala. Wow. Ten dům vypadá fakt hezky jako. Musím uznat, fakt krásný. Jo, tady je ten můj pokojíček. Počkej, ty je. Aha. Promete lidi, já se pletu. Tady to není, ale když půjdete prostě tady tou chodbou, tak se pod dveřmi. Aha. Jinak, když jsem to dělal s mojí ségrou, tak jsem nepočítal, že to bude jenom takový malý hauzíček. No ale... Ale musel jsem... Tak tady zvětšit, protože to tady není tak moc. A že ten bazén počká, ale ten bazén vypadá tak divně. No nevadí, co se dělá. Jo, počkej, dá se vůbec? No asi ne. Ale počkej, dá? Dá, když budu to poskákat? Dá se vedle letět nahoru. A jinak, já vím, že znáte tady televizoru, ale nevíte, že tam vzadu, to je ten potok. Kousek tady, jo. Jo. Tady pokud vidíte tu lávu, tak to mě vytrolil Martínek. On totiž je Minecraft bro, on postavil výtah, který si řekl, že je prostě diskoteka nahoru, ale on říkal, a teď ti to sjede na tvoji vesničku. Ty vole, tak promiňte, že jsem řekl prostě slova, ale tady to chozí nějak. Jo, zpátky tomu. Můžete vidět, počkej, tam je další. What? Tam je další. Desert. Wow. Tak tady to se vlastně slívá do moře, tam už je to sláně. Tady se to smyště stříká. A strašně nemám rád chodit tam, bez tom ten les. Když tady ten les je seštělný. A tady je jeskyně. A tady je to v bezpečí, když tady je hrozný pět. Jo, KFC je tady, ale jistě, že jo, i kována. Která úplně podle tutoriálu, že jo, jsem postavil do... Tak, já myslím, že to byly schody. Ještě dáme schody, nějaké ty kameny. Jo, tady ty. To byly tady ty schody, takže si je tam dáme. Jo. Počkej, what? Tak to je asi ještě? Tak tam to asi někdo odbouchl v noci. KFC. Tak.
250 korun. Hamburg 150 korun taky. Žálenky 20 korun. Coca-Cola. A to třeba ketchup. No co, a kde si můžete najít ketchup? KFC bez ketchupu. No jasně, já jsem s tím taky nedostal. Jo, toho jsem viděl z marketku, protože tady co dělá si prostě se dívám ty videa. Jo. Tak pojďme tady dolů. Tak, zavřeme, jo. Jo. To se ti nic nepoví. Ty nemá. Jako vážně, moje sousedka za mě tohle to postavila. Tam je marketka, co můžeme ať myslíš, ať ne, jo, prostě, ať víte. Tak se dala jenom tohleto. Jaké si nějaké z dveře. A... jo. Jo, podívejte se na tu moji bejsku. No tak podívejte se, jak se tam dostat. Počkej, jde to? Prostě... OK, já stojím takhle na bloku. Ale ten největší pas je, že když se takhle přibližně podkopat tady. Tady ne, tady. Jo, tak tady je takový... musím říct tunel smrti, protože tady se nemůžete dostat. A pak ještě. Takže třeba tento dům si postavte takhle z diamantu. Jo, dejte tady diamanty. A pak řekněte, zničte tento blok. A ten kamarád bude jasný, že tam je celá láva. Nebo něco strašilo. Tak to prostě vykopou. A tak to prostě vykopou tady, odsud. Řekněte jim to, ať to vykope odsud. Pak ať se podívá. A to... pak se podívá. A prostě, jo, to je dobrý. A prostě teďka tam dáte bedrock. A prostě on si zvykne. Jo, tak já už tady jdu ven, tady je cesta ven, ale tady jsou bariéry. Jo, pojďte. A teďka jsem k tomu došel. Když se natáčí. Promiňte lidi, ale já jsem musel to natáčet. Jo, tohle jsem vám už ukazoval. Myslím, že jsem vám to ukazoval. Pokud ne, tak jste to viděl včera, ale zjistil jsem, že když jste se díval třeba, jak jsem chtěl najít tu vesnici v té poušti, tak jsem vám několika ukázal. Jak pozor, tady mám tu mapu. Jinak můžete vidět, že tam možná není ten můj dům, ale tady, tohle už je můj dům. To je můj nový dům. Tam je pod své pům. Jo. MLG dáme. Nice. A co třeba teďka... já vím, že mám znám kreativ. Ale jakože já nechci umřít, takže to zkusím takhle. Up. Do pečice to nastihl. Vidíte? Teď. Takže. Bum! Ne, tak už nestihl. Teď. Nice. A poslední pokus. Bum. No tak dobře, teďka. Zase. No dobře, už to zkouším naposledy, tětokrát. Když to nedám, no dobře, nedal jsem to. Ne! Ne. Na ty koleje, to jsem stavěl 9 hodiny ty koleje.
do té pyramidy. A to my nesmíme zkazit. A vypadá to, že ty mě to našel domů špat. Já vím, já chci být taky vzhůru. To mi tam gáží, jo, nebo... Tak. Jenom si světýlko. Tak. Nevíte, co já si zapnu, ty nejsou moby, že jo. A jdeme dovnitř. Tak, dovnitř. Bum. Ještě, že mám ten náhradní blok. Ten blok. Ten samý. Jdeme tady do mojho pokoje. Skrbu natáčet, že spat. Jo, jste rádi, že vyšly videa, já jo. Víte, proč nevyšly videa? Protože za prvé nebyl vůbec signál. A někdo si to rozumím, jak by došli. Jo, jo. Tak, došel jsme to nějak s dědou. Jinak jsem to prostě vyřešil, ale já myslím, že dlouho videa asi nebudou. Protože děda a babička jsou nemocní, takže to musíme zvládat. Jo. To je jako, že nějaká banka, že jo. Ale říkajte, že to nepadá jako banka. Prostě žádný zvoní. Prostě vykradnu tady banku. Prostě vykradnu banku. A bum. Tam nic nemá, tam nic nemá. Že by jo. Tady nic nemá. Tady to určitě má. Ne. To je za. Kuchy, takže ty osvětejí někde na osvětejí bráza místnost. Co když tady nějaký kluk a podkupím se. A uvidíte, že to je dole. No a pak spodíváte, bum, další záchod. A tady spodíváte, tady si myslím, ale ten blok už neslyším, protože když mi se to dál, samozřejmě se to dál. A tady to někde. Jo, počkat, to není banka, to pečec, to musí být peč, než to tát, ten majitel tohohle domů najde. Ty bogo, proto jsem myslel, že tohle je banka. No a takhle bych to dělal, že jo. Jinak, co mám v té čestce, to uvidíte teď. Téma. Tak. Ale dneska bychom si mohli dát stejčík. Ne. No. Ježiši. Mňam. Steak fakt výborný. No. Kuchu, počkej. Svíhový kajak. Šamy. No vím, že jsem tak, že máme tohle. Jo. Já vím, že to nějak moc neumím, ale prostě, že pečený to už já, počkej, to je pečený. Jo, počká. Nebo jsou tam syrový. Wait. Je to pořád sírový, no dáme si rozjel sírový králík, dobrou chuť. No dobře, už si přestane jíst, ale dáme si... Dáme si všetko ze přetěse, dobře. Jablko, počkej, dáme to něco? Jo. Ale, počkat. Jo. A jako poslední mrkev. Mňam. Já se udělat do obchodu, co mají. No. Půjdem tam logikou.
loď. Aha, počkat. To je tady. Taky si dáme. Dáme si celá čum z toho malého bdu. Nice. A nějak se vytočíme. Už zase pěší, to si děláš srandu. Tak jedeme. Bum, bum, bum. Nekam nesmím spadnout, jinak. Jo, vlastně, já se tam nemůžu dostat. No, ještě pěší k tomu, aha, tak. Tak jedu zpátky do garáže, že jo. Tak, tady jsou dveře, takže garáž by měla být tady. Jo. Tak a vysoupíme. To byla jíčka, kde vlastně slunce? Slunce, kde jsi? Jo, počkat, ten mít. Když peší, tak letíte hrozně nahoru. Tak bude tam sněžit. Třeba to fakt se nepravdou. Já se bojím. Teď vůbec nic nevidíte. Lítáme pořád. Ježiš, to bylo. Víte, co už mi není dobře, já letím dolů. Nice. A já vím, že ten mít je pravdivý, možná, že jo. Ale já se fakt bojím. Já vím, to mít nemám se bát, ale já se bojím. Jestli můj PC nekrašne, ale já vím, že mám, protože nemůžu. Počkej. Vůbec vám nebudu ukazovat číslo mojho baráku. Protože kdybyste nenašli můj počítač, tak to je moje heslo mělo. No. Nebo skočím do ovy. A tam jsem našel secret. Tak. Dovolí. Pojďte sem. Tak zůstanete tady. Tam je moje oblíbená věc, moje pevný metro. Počkej, že se tady můžu propadnout. Oh, jo. Můžu, takže tak. Takhle jsem myslel, že jezdím. No, tady jsem. Do pepe, co jsem tady dal TNT. Co můžete takový? Takové květinkové metr a teďka. Jo, jo, musela se s tím vystát. Jo, jo, jo. Víte co, v nějakém dílu tady to všecko zničím a bude tady. A bude tady normálně čistotné město. No jo, no. Video se možná už blíží ke konci, takže pokud se nelajkli, tak okamžitě dejte like. Když vlastně mě podpoříte a dejte odběr. A pokud nepřijde za 3 dny odběr, tak budu mít zase přestávku a to nechcete. Dobře, už to pak myslím vážně. Konec videa. No, tak už myslím konec videa. A to znamená, že tady prostě dám tady tohle na zabarikádu. Jo, jo, takže
Zatím čau. Pokud se ještě dovolíte, tak čau.